850 mil k hranici, no. Mě by zajímalo, ono když začnete tu novou hru, tak oni vám tam dají na výběr z několika těch charakterů. A každá ta postava má k těm hranicím jinak daleko a mě by zajímalo, jestli to něco změní. Nebo jestli to je fakt jenom jakoby další měřítko obtížnosti, jak ty postavy tam mají, že jo, jiný prachy, jinou energii. Tak jestli čím dál jsou hranicí, tím další štrka to pak je, logicky. Už je 30. V reále taky, je 30. srpna aktuálně. Nekonečno. Zdravíčko, Fanny, dlouho jsme se neviděli. Dlouho jsme spolu neměli žádnou, no i když minule jsi zachránila kejháku tý benzínky, no, takže... Zas tak dlouho to zase není. Mimochodem, můžu vám něco ukázat? Můžu vám něco ukázat? Si pič, čeče. Epický gamer Gangnam Style moment. Já se napiju svýho kafíčka. Fuj. A vrhneme se do téhle šílenosti, jo. Jako 3 body energie nejsou tak úplně skvělý, jo. Furt ještě plně nevím. Jestli s každou další postavou je ta hra těžší a těžší. Jo. Jestli to mají nějak překonfigurovaný, jo, jestli jako ona ta hra se tváří náhodně. Ale ve skutečnosti ty scény mají jistý pořadí. Jo. Já totiž ono to je zajímavý, jo. Já jsem takový člověk, co strašně miluje, když hra mu řekne úplně všechno, jako všechno mu prostě prostře na ten stůl a člověk se může podívat na to, jak ta hra funguje. Přesně ví, co od ní čekat a podle toho může, že jo, kalkulaci další tak. To je strašně fajn. Jenže strašně si pak užívám. Taky tyhle špekulační momenty, jo. Kdy člověk má nějaký základní ponětí o tom, jak ta hra v tom zákulisí funguje. Ale úplně přesně si není jistý, že jo, protože nemůže nahlídnout do toho kódu. Nemůže nahlídnout do těch dat. A teďka jenom vlastně špekuluje sám se sebou. A pokud dojde na špekulování, jo, tak špekuju, já mám tady ke špekulování dost, takže to není vůbec problém. A jako zatím mě to netrápí, jo, ale asi by to chtělo dávat trošku bacha, no, jenom za předpokladu, že tahle moje teorie s těžší a těžší hrou bude pravdivá, no. Takže zatracená pneumatika. Koukám, že se vede úplně skvěle, viď, Fanny? Je všechno v pohodě. Jenom nějaký problémy s autem, děcko. To tady venku děláš? Jenom jsem se chtěl... Co myslíte? Někomu, kdo stíhá teenagery, co se snaží utíct přes hranice. Jak moc na stupnici od 1 do 10 je moudrý jim říct, že jsem teenager, co se snaží utíct přes hranice? A jenom jsem se šel projít. Projít? S tímhle batuškem, děcko? Aha. Řekni mě pravdu. Skutečně, hele, na 84% jsem si jistý, že se jdu jenom projít. Nejsem si úplně jistý, že ti věřím. Ale považuji to za svůj šťastný den. Pomož mi s touhle pneumatikou a já tě tentokrát nechám jít. Mě se nechce makat, já jsem líný hovado. Mohli bysme prostě zavolat nějaký odtah. Penny? Jako ti vynechal dialog? Johne? Není to John. Ale vypadalo to jako John. Protože já jsem totální burán pro každýho, pro kterýho je každý kamion úplně stejný, víte? Tak jo, no. Tak když se nemáš moc do řeči, Fanny, tak to uděláme takhle. To je úplně jednoduchý. Toto našeptávač pneumatikám. Ježíš, viděli jste takový ty prokletý gify, kde z nějakého kamionu právě takhle slítne pneumatika za jízdy a ono se to valí takovou šílenou rychlostí a je to záběr z kamery někde u benzínky, jak ta pneumatika vrazí do toho auta, co tam stojí u té benzínky
úplně ho rozmašíruje. A sotva to mine chlapíka, co takhle stojí vedle, asi o 10 centáků. Šílený. Normálně nikdy netankujte benzín, OK? Radši vemte hadičku a kraťte ho sousedům. Hej, nezastavuj tam, pumpa je hnedka za tebou. Už na to makám. Cipič. Víš, připomínáš mě mýho syna. Vždycky něco dává dokupy. Vždycky taky něco rozbíjí. Tohle je moje expertiza, no. Holky na středí mě říkali dvouprírozovej, Tomík. Tady. OK. Díky moc, mladej. Musím říct, že docela si na mě zapůsobil. Docela to na mě udělalo dojem. Penny, neflirtuj se mnou. To je přesně moje štěstí. Tak pojď za mnou. Ty jsi ex máma! Ale, no jo, koukej, tady je další fotka. Jako asi mě to mělo napadnout, jo, když říkala, že její syn rád furt něco dává dokupy a furt něco rozbíjí, že jo, protože ten tam taky furt šťourá do nějakýho tamhle z toho udělátka. Tak jo, no. Tak jo, ex mámo, takže, jo? Myslíš, že brigádníci jsou teroristi? Potom, co se stalo v 86. si piš, že si to myslím. Možná proto měli Možná proto měli důvod. Podívej, není žádný dobrý důvod, proč zabít stovky lidí. Loresova, já v žádném případě, tady nemám politický bias, OK? Já si totálně upřímně myslím, že Floresová by v žádném případě takovýhle násilí nepodporovala. Tím bych si nebyla tak úplně jistá, mladej. Nebo mladá spíš teda. Takže, ex-mámo, špatný den, co? Byl to ve skutečnosti docela špatný léto. Sorry, jenom prostě toho teďka mám hodně. Chci si o tom promluvit? S tebou? To je v pohodě, bez urážky. Jak si to mám vzít bez urážky? Hele, jenom proto, že jsem děcko, tak klidu, mladá, dobře, já ti to teda řeknu. To je jenom můj syn, můj adoptovaný syn, on utek. To mě mrzí. Jo, to mě taky, mladá. Já věděla jsem něco, co on nevěděl, takový tajemství. A když jsem mu to řekla, tak se na mě naštval. Tak jako to tajemství je, že... Víš co? Že jako... Ježiš, jak ono to bylo. Ona mu lhala, že neví nic o jeho biorodičích, když v skutečnosti něco ví o jeho biorodičích, že jo? Tajemství jsou nebezpečný. To vážně teda nebezpečný dokážou být, to máš pravdu. Tak jako já vím, co bylo to tajemství. Já jsem mu řekla, kdo jsou jeho biologický rodiče. Nebo tolik, co jsem o nich věděla, to něco málo. A proč se naštval? No protože jsi mu říkala předtím, že o tom neví, že jo? Vždycky jsem mu říkala, že o nich nevím. Ale to jsem mu lhala. Bylo to pro něj tak těžký, jenom kvůli tomu, kdo byli. A kdo byli? Byli to členové Černé brigády. Wow, to je pořádný nářez. Jo, to asi jo. Můžu se zeptat, jak jsi ho adoptovala? Víš o tom útoku v tom 86., že jo? Přičiš, něco málo. No tak to je ten den, kdy já jsem potkala svého syna. Ty jsi tam byla ten den? Jo. Pracovala jsem tam jako ochranka, snažila jsem se, nebo měla jsem tam chránit Tyráka. Tom slavnostním otevření té zdi. Co se stalo pak? Všechno bylo v pohodě do té doby, než se to tak jako trošku zvrtlo. Sotva jsem viděla ten náklaďák, než narazil do té hory. Jenom to byl záblesk. Potom další věc, kterou jsem viděla, byly kameny, jak padají na ty lidi. Bylo to příšerný. Možná bych měl jít.
To zní děsivě. To nemáš ani ponětí. Ty výkřiky, všechno to bylo takový... Čekám na titulky. Všechno to bylo tak strašný. V jednom momentě jsem se podívala dolů a spatřila jsem svého syna. Byl pokrytej v prachu, mlčel, díval se na mě. Možná jsem neměla, ale já jsem ho zvedla a odnesla jsem ho domů se mnou. To je takový to, jako když najdete opuštěný koťátko podél silnice, tak to stejně můžete udělat se synem, ok? Hele, když se k němu někdo nepřihlásí, tak nikde nevzniknul žádný zločin. Jenom jsem se musela ujistit, že bude v bezpečí, musela jsem. Co se stalo? Toho nikdo nehledal? Podívala jsem se do novin každý den měsíc. Hledala jsem záznamy a hlášení o postrádaných dětech, ale nikdy nic. Není moc neobvyklý pro brigádníky, že tak trošku odříznou svoji rodinu od kontaktu. Takže myslíš, že po jeho rodičích? Jo, nejspíš jo. Jaký jiný vysvětlení existuje? Asi si to všechno tohle zasloužím. To, že jsem takhle před svým dítětem ukrývala tu pravdu. Tak snažila se zachránit, možná to bylo extrémně idiotský, ale zase na druhou stranu, on je malý děcko a malý děcka jsou jako idioti, takže kdo ví, že jo? Prakticky Fanny se snažím říct, že oba jste idioti, ok? Díky, mladá. Vážím si tvojich slov, fakt jako jo. Centrála, 1C2. No, měla bych reagovat. Podívej, já nevím, co to tady jako kuješ, ale jenom mě prosím něco slib. Máš to mít? Otoč se domů a běž zpátky, ok? Tví rodiče chybíš svým rodičům. Penny, tohle je jedna věc, kterou ti slíbit nemůžu, protože jsem si poněkud jistý, že mě to hra nedovolí. Ale rád bych potom, co jsem ti slíbil, že ti něco slíbím, tak bych nerád hnedka ten slib porušil, ale myslím, že osud pro mě má připravený jiný karty, hele. Mimochodem vidíte, jak mě přeskokuje občas zaměřováč. Já normálně myslím, že mě odchází ovladač od PS4. A je to pěkná kravina, protože víte, kolik ty zatracený věci stojí. Vzhledem k tomu, že mám 10 doláčů v kapse a 3 z nich nejspíš, nebo 7 z nich nejspíš utratím za autobus, jo? Tak to není žádná legrace. Prosím. Pěkný počasí. Koukám, že máme namířeno do Silent Hillu, to je výborný, protože těch potíží už teďka nebylo dost na téhle cestě, že jo? Absolutně briljantní. To jsme moc daleko neušli, teda koukám. Aha. Kolik jsme tak průměrně potkali postav za minulou cestu? Když tak na to koukám, tak 1, 2, 3, 4, 5, tak těch 5, 6, no. Takže tohle bude no, blížíme se k těm hranicím, no. Ale ne! A tuhle scénu jsem se těšil, no. Vy dva pitomci. Díky za slzení. Hej, děcko! Na tvojich cestách narazil jsi na ženskou jménem Sonja? Narazil! Haha, to je náhoda. Jeden 100 ku jedný! Ne, 1000 ku jedný! A co jsi o ní myslel? Je to tak trošku mrcha. Je tak trošku, víš co, mělká. Co se osobností týče. Hej, bacha na to, ty mluvíš o Soně. Jo, bacha na to, slečinko. Soráč. Ale teďka, nějaký problém, jako potíže se vyskytly, Soně je v nebezpečí. Ale ne, to je strašná škoda, že Soně je v nebezpečí. Normálně, dovolte mě, abych zahrál jí na ty nejmenší housličky. Někdo chce ukončit život sladký Soni! Náš plán je toho vraha zastavit! Dřív než zabije Soniu! Jo, dřív ještě předtím! Wow, to je hodně dobrý plán. Víte o něm něco? Náš takový typ je, že ten psycho, že řídíš taxíku. A že se to plánuje udělat v den voleb! To je jistý! Zdá se, že toho vy dva víte hodně. Jo, to si píš! A víme toho hodně, o hodně věcech. Taxi řidič, dávalo by to smysl! Jo, v teme!
Proč je to děcko v tom vedlejším vozejku? Víš jak, ono to je takový všelijaký. A co je špatného na tomhle sedadle? Výjima těch jisker, co nám tady jiskřej. Zeptej se nás na otázku, jestli chceš. Trošku tvojí mysl by to mohlo pomoct odlákat od toho strachu. Okej. Hele, narážím na hodně bezpečnostních checkpointů. Vypadalo to tak, co? Je to jesivý. Revoluce je skoro tady. Jo? To je hezká myšlenka, děcko. Víš jak, hele, neumřu tady s váma dvouma, ono to je takový ošemetný. Ne? Nejspíš ne? Musím se ale pořádně naklonit v zatáčkách. Okej, Michi, nakloním se v zatáčkách. Jenom se hejbej doleva, doprava, zkus to! Počkej, když je zatáč... Já! Mám se naklánět... Když zatáčíme doleva, mám se naklánět doleva nebo doprava? To je docela zásadní informace, kterou si neřek. To bylo příšerný. No víš co, nemáš takový zkušenosti, jako máme my, no. Je to přirozený, mám další nápad. Hele si nahoru za Miče. Pojď se nahoru, malá slečinko, neboj se. Ani absolutně náhodou, o čem to mluvíš, tam není ani drobek místa. Ne, jako odpověď, nebereme. Okej. Co ty na to, mladej, mladá? Jo, co si o to myslíš? A já nechci umřít. Jste na myč a děcko! To je Gerard. To by mohl být zvolněn vrah. Děcko, zpátky do toho vedlejšího sedadla. Pomož nám chytit ten taxík. Wow. Ježiši, vy dva magoři. Proč je tahle scéna ještě dvakrát tak šílenější, než byla v tom zatraceném demu? Může mě tohle někdo povědět? No, dostaň ho z tebe! Protože to je odpověď, kterou bych jako fakticky znal na tuhle otázku, kterou jsem právě tady položil. Jo, o čem to mluvíš? Vy dva jste totální magoři, víte to? Kdo by to byl čekal? Zase nemůžu říct, utíkám nám, staneme, musíme rychlejt! Jako nemůžu říct, že by to bylo úplně šokující, jo, vzhledem k tomu, že každá předchozí zkušenost s těma dvouma byla totálně magorská. Ale jenom bych byl rád, kdyby aspoň pojednou to bylo trošku v cajku. Fakro! Wow! Já jsem si poměrně jistý, že některým z těch se nejde ani vyhnout. Možná, kdybyste vy dva magoři zpomalili v těch serpentínách! Ale nemůžu říct, že by nám tady nehráli certifikovaný pecky. Když člověk má umírat tady v serpentínách někde v Arizóně, dostaň ho z tebe! Když tady má člověk umírat v serpentínách někde v Arizóně, tak aspoň můžu umírat s dobrou muzikou, no nemám to pravdu. Wow. Tak jak daleko je před náma? Nákladňák! Aha! Já jsem myslel, že můžu uhejbat jenom po těch dvou pruhách té silnice. Jenže bacha, ono je možný ještě vyjet mimo tu silnici, což mnohý vysvětluje. Ten toxik zastavil! Mohla by to být past! Ukaž tomu řidiči svoji besty, Michi! S potěšením! Tady jdeme na to, tohle bude dobrý, děcko. Takže, děcko, podíval ses, neviděl z toho řidiče? Byl to takový hubený chlapík s tou? Víš jak, s čepicí, s tím, s kloboukem to byl. Přesně tak si na něj pamatuju já. Odhalil si vzhled vraha. Počkej, než Mitch na něj dostane pracky. Což je to? Proč se vrací zpátky?
Je to pekný chlapík, lidi jako je on se nezaslouží, já bych jim takhle kraxnul motoru, proč se ceste? Teď odjíždí! On nebyl ten vrah, ten ne, na to byl moc milej. Ty jsi nechal Soňova vraha utíct, Miči! Nenechal! Mimo to, neviděl jsem, že ty bys ty motorky se stoupil a šel mě pomoct. Bál se! Já jsem se nebál, Miči, okej? Když jste ho nechali utíct? Možná, ale podívej se na to z té světlý stránky! Jsme blíž a blíž? To jsme? Skoro jsme tentokrát toho psychouši dostali! Jste na Mič! To chceš udělat teďka, slečinko! Vzhledem k tomu, že si nemůžu dovolit tři čárky energie, tak ačkoliv to nerad říkám, nevadilo by, kdybych se s váma ještě chvilku svéz. Samozřejmě, že nevadilo! Jste na Mič! Ježíši Kriste, největší pošuci pod sluncem. Největší pošuci pod tímhle sluncem. A pořád je mám víc rád než Soňu, okej? Okay? Oficiální tier list, poslouchejte, oficiální tier list, ok? Na prvním místě John, na druhém místě Fanny, na třetím místě Alex, na čtvrtém místě Stena Mitch, na pátém místě Zoe, na šestém místě Gerard, na sedmém místě Sonja, ok? Tier list se možná v průběhu hry ještě změní. Možná jsem měl hele pravdu s mou teorií, že s každým dalším pokusem talenta tady videohra jste moment! Že s dalším pokusem tady ta videohra bude těžší a těžší. Co bych teďka nedal za bordel bez nějak popelnici s troškou toho skvělýho jídla. Bíp, bup, bíp. Nechte mě hádat, Alexova kapitola. Hele, aspoň to je regulérně vypadající restaurán, jo. A není to žádná extrémně pochybná konstrukce, někde Pásky a dobroty. Máš nějaký názory na ty protesty? Já nejsem úplně ministr jako voleje, já jsem tak nějak pro všechny. Ale nejsem si úplně jistý, jaký typ protestanta chci být? Jaký typ? Jo, jako jestli chci být jako agresivnější, anebo jestli chci jako... Víš co, občanskou neukázněnost provozovat. Chlape, dej mi to jídlo. Deset doláčů, chlape, já mám tak hluboko do kapsy. Není tady někde popelnice? Mimochodem furt nemám... páčení od Senámiče. Propustku vládní od Feny, od ex-mámy. Víc energie od taťky medvěda, od Johna. A hekování od Alexa. Jo, neskončili jsme někde v takovéhle lokaci, tam jak to vypadá, jo. Myslím, že restaurán, takhle podél silnice je ještě relativně... Dobrá varianta. A? Další zhouba obézných lidí, paráda. Oni píšou, jo, že ty židle unesou až 100 kilo, ale čeče... já nejsem včerejší. Existuje něco ikoničnějšího, než jsou totalitární státy a hromada hořícího odpadu. Hele, to je bordel bez diakta, ne? Jo, ale je zaprikádovaná, ano. Bordel bez diak, karton krabice. Mimochodem, pokud jste se nevšimli, tak bordel bez diak je moje aktuálně nejoblíbenější přídavný slovní spojení. No, definitivně přeskakuje ovladač, no. Což je pěkně na houby, jo, protože ve stejnou chvíli mě začal přeskakovat pravý ovladač od Oculusu, takže jsem pěkně na straně aktuálně, okej? Okay? Jsem naštvanej a mám hlad. Jsem hladštvanej. Prosím, pane, nemáte nějaký spropitný? Vypadám jako herní automat. Díky za ty 3 doláče, takže zjevně ano. Jak můžu sehnat nějaký prachy? Vždycky se dá krás, děcko. Víš co? Aspoň mě nemažeš med kolem huby, aspoň někdo to říká tak, jak to je, okej? Okay. Čau, Alexi.
Odhad jsem to správně, koukám s tvojí kapitolkou. Prosím, i tu hořčici. Holka, trošku hořčice si, vy to. Vyškrcni do ruky, do kapsy s tím, na horší časy. Tak jako, rád bych gamblařil, ale aktuálně na to tak trošku nemám finanční kapacitu. Co pro tebe můžu dělat, mladej? Vydrž. Paří tady dobře aspoň, když už za to mám platit. A bylo to lepší, ale potom ten kuchař se stal normálně revolucionářem. Výborný. Volte, Floresovou! Víte něco o tom útoku? Vím, že Terák a jeho vláda, za to jsou zodpovědní. No tak Naval, dej mi tu třetí dialogovou možnost, zatím můžu ignorovat a vydat se na svou cestu. Vadí, když se přisednu? Cože? Vypadni odsaď. Děkuju. Aspoň to není taková ta falešná slušnost, OK? Ilegální rádio, emitr. Tam jsem já, někde vlevo nahoře. To tady seriózně není žádný jídlo. To je ten nejsmutnější záchod, co jsem kdy viděl. Děkuju. Děkuju. 71 pro... Jo, takhle, OK. Buď to si garantovaně můžu vybrat 10 doláčů, nebo můžu risknout 71% pro 40 doláčů, ale díky tomu, že mám ten perk od Sony, tak si můžu garantovaně vybrat 60, OK? Díky bohu, OK. Protože tohle bylo tak trošku potřeba. Hej mladej, kde seš? Pásky a dobroty, naval to sem, OK? Dej to sem. Volíme Floresovou, OK? Naval. Nemáme tuhle už asi po šestý? Já přísahám, že pořád sbírám znova a znova ty úplně stejné pásky. Jednoho dne, OK? Jednoho dne. Nemůžete mě mít za zlý, že jsem se aspoň pokusil. Ne, Floresovou volíme, OK? Vypadám jako člověk, co má dolar na to, aby ho jen tak zběžně utratil. Jeden stírací los, prosím. Sakra, krci, do hajzlu. Objednat si něco, prosím. Prosím. OK, hned se cítím mnohem líp. Čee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 
daleko. Vy taky protestujete? No, můj šéf je docela náročný, ale jo, když dostanu šanci, tak protestuju. Další dialogovou odpověď, prosím. To musím skutečně odejít a zase přijít. Ledově vychlazený život. Je to jako life, že jo? Dnešní speciál, bunger. OK, tak ze mě nebudou dialogový obce, no. Probaný sto. Marvíny. Co kdybychom si koupili chlas na tu cestu? Alexi, zahrajeme Wong? Chci si zahrát? Jo, ale jenom jeden z nás může vyhrát, víš to? No ostatní, musí být, ten druhý musí být obětovaný bohům Wongu. Tak jen do bitvy, pojďme. Jsem s tím. Koupni se trošku. Prvník do tří bodů vyhraje. Okej, tak si ukaž ty malej prevítat. Není nic lepšího. Není tohle ta nejkrásnější věc, co se kdy viděla? Není nic lepšího, než když chcete hrát, než když máte tu šanci hrát videohry s malým dětskem. Protože malý dětská většinou nemají úplně vyvinutou tu motoriku, takže je můžete absolutně rozmasakrovat a mít z toho dobrý pocit. Ty jsi proti mě skoro, ale tyjo, to ani náhodou.
Víte co, ono se říká, že máte nechat malí děti vyhrát, abyste měli dobrý pocit, jo. Ale to teda absolutně v žádném případě. Malí děcka mají život moc jednoduchý, tak si můžou pro jednou dovolit prohrát, aby strejda Tomík s tou mohl mít dobrý pocit, ok? Absolutně tě rozmasakruju, ty malý zpratku. Ok, čeče, já vidím, jak to je. Absolutně tě rozmasakruju, ty malý hekre. Jen uvidíš. Možná kdybys nehrál jako moje babička. Ale přiznám, že jsem v maximálním režimu soustředivosti. Hele, ty malý zpratku, ať tě to ani nenapadne. Tomík vyhrává. Tyjo, nikdo mě nikdy neporazil, budu potřebovat minutku na to, abych to zpracoval. Možná bys měl hrát s hráčima, co nejsou horší než ty? Ok. Co můžu říct, jsem prostě nejlepší. Jo, porážku není zas tak normálně snadný spolknout. Naštěstí, to neplatí o burgerech. Já dělám hry mimochodem, některý jsem dokonce prodal týhle restauračce, ale úplně mě nezaplatili můj podíl. Tak se jim pomsti? Jo, jednou dostanou, co patří, neboj se. Takže... Ty protesty začínají docela jako stupňovat, co? Totálně, čeče, nikdy jsem za mých 14 let na týhle planetě nic takového neviděl. Jaký z toho máš pocit ty? Tyjo, jsem proto normálně Wolf Loresovou. Doufám, že z toho bude rozdíl nějaký, ale já ti ani nevím, doufám, že to jako bude znamenat změnu. Měl jsem nápad, je na čase, vzít si, co je moje, pojď. Prosím, řekni mi, že můžeš hacknout ty dveře vzadu. Stojí husťák hacker anténou. Chytáš na tom Nickelodeon, čeče. Jeden stírací los, prosím. Hej, je tam ten jeden dolar, okej. Mohl jsem gambleřit a místo 4 dolarů jsem za tu příležitost zaplatil jenom 3. To já považuji jako výhru. Co? Hele, moc do kruku teda ale nemáš, Alexi. Šichta je práce jednoduchá, vzadu je místnost, ve který nechal jejich prachy. Měl bych být schopný se hacknout dovnitř. Já si nejsem tak úplně jistý. Všechno bude v pohodě, tohle není moje tak, jako jak se říká, první rodeo, pojď! Já nemůžu věřit, že jednou tu práci někdo udělá za mě. Čeče, normálně tenhle digikód je ještě z prehistorické doby. Hele, dokážeš to otevřít? Udělal jsem nějakou sexy jednoho dne věci budou studovat můj mozek. Čeče, co jsem ti povídal? A čeče, ty dveře se za náma zavřely, to asi spustí alarm, nebo digi zámek. Počkej, než budeme číst historii, můžeme ukrást prachy? OK. Sakra. Páchne to tady po dospělácích. Zkontroluj šuplíky, a taky ten safe samozřejmě. To je z toho dne toho útoku. Thomas Carson, brigádník, slouží, nebo takhle, si právě piká jeho trest za potácel s těma teroristama, říká vůdce brigádníků. Který nikdy neví, o čem to mluvíš, to je tak debilně strukturovaná věta, to v žádném případě není tím, že já neumím číst, OK? Když jsme se zeptali na informace ohledně jejich vůdce, tak Carson jenom nabídnul jeho iniciály, BV. Počkej, tady je článek ohledně toho útoku. OK, ty si čti. Alexi 0%, tak co myslíš? Čtení je skvělý, ale teď? Těla jistých brigádníků, které byly na zdi, nebyly nikdy nalezeny. Čeče, myslíš, že mi biorodiče jsou pořád naživu? Otevři trezor, prosím. Používají technologii, pro mě je teďka z osobních důvodů ten článek důležitější. Hej! OK. To je ono. Sakra. Asi možná digitálním hackovátkem nehacknu mechanickou skříňku, ale tam... Ale ta myšlenka tam byla, okej. Okay.
Normálně. Bysme si mohli dovolit další stírací los. Někoho slyším. Neboj se, Alexe, já jsem hrál amnížu, okej? Okay? Buď sakramensky potichu. O. Řekl jsi, že to bude jednoduchý. Jo, čeče, budeme v pohodě, nedělej si starosti. Čeče, dělám si starosti. Ale byl jsi v poslední době někdy v zadní místnosti, vypadá to tady trošku jinak, jako kdyby tady někdo byl. Jo, zkontroluj to, dej mě chviličku. On se podívá do toho sejfu. Trezor je prázdnej. Okej, vyčkám v klidu. Aha, měj se. Ale ne. Hej, kdo je tam? Utíkej! Vydrž, jenom prostě, co jste mě vzali, to mě vraťte. Prosím, puste mě, nechte mě krást. Je tu šťastný den, děcko, vypadni odsaď, než se rozhodnu jinak. Hele, pořád odsaď odcházím s 50 doláčma, okej? Okay? Možná mě načapal, ale já to považuji jako výhru, okej? Okay? To bylo trošku zvláštní, ale nebudu si stěžovat. Sakra. By mě zajímalo, jestli ty klíčky se tady někde prostě válej. A já jsem je jenom přehlídnul, nebo jak to je. Hele, jsem tady pořád vítanej, že jo? I po tom, co jsem se právě tady rozhodl krást. Jo ne, pozor. Pozor, ono jenom ty pásky vypadají stejně, ale jsou jiný, no. Všichni moc dobře víme, proč tady jsme, okej? Okay? Tomíku! Já slyším váš argument, jo. Tomíku, ale v té hře jsou taky jiný pásky, než tahle jedna konkrétní. Moje odpověď na váš argument zní následovně. Ne? Potřebuji zkontrolovat důležitou věc. Okej, hudba je vyfláknutá, paráda. To je to důležitý. Jenom počkejte. Jenom počkejte na ten drop. Počkejte, až tahle certifikovaná pecka úplně exploduje. Ocean waves do. There's a na-na-na-na-na-na. The road is my home. Co kdybyste přišli takhle do restauračky po dlouhý štrece, chtěli se najít a trošku si odpočinout a viděli byste nějakého totálního idiota, jak si to přišvrce k tomu juboxu a začne si tam zpívat a zní to jako ten kocour, co ve tři ráno vřízká v té ulici. To byste byli určitě nadšený. To byste normálně byli radostí bez sebe. By mě zajímalo, jestli ty klíčky byly někde tam uvnitř. Ty klíčky nejspíš byly v té skřínce, na který jsem neměl ty perky otevřít. Si dovedu tipnout. Sedm doláčů. Nehorázný. Kde já to mám brát prachy? Regulérně nehorázný. Čiže my jsme skoro u hranic. Mě nikdo neřek. Fenny 48, Alex 48, Stenamič 48, Sonia 48. Raymond Gerard, což možná není zase tak úplně špatně. A John, no. Johna bych chtěl potkat víc, to je chlápek. Ale ta hra sama ví, co je nejlepší písnička z toho soundtracku, OK? Ta hra to prostě ví. Welcome aboard,
Vítej na palubě, děcka. Kdo seš ty? Jseš na cestě už dlouho? No několik týdnů, ale přijde mě to, že to je o něco real, víš jak. Co ty? Čeče, já ti už ani nevím. Bojí se? Hop. Počkej, chvilku vydrž, teďka bude drop, ok? Vydrž? It feels so good out on the road and on my own. Občas. Já vím, že to je těžký, ale snaž se na to moc nemyslet. To bys mělo by ses možná odpočinout, pokud máš tu šanci, budeš se cítit líp. The road is my home. Já mám písničku v srdci a nemůžu si pomoct, ok? Tak to prostě je. Tomíku, přestaň vřískat. Co, vy mě chcete vzít vášeň moji? Moji písničku z mýho srdce, to by se skutečně udělali? Teď zůru, co? On... Pape, vy se to asi... Počkej. Feel so good out on the road and on my own. No strings attached, no looking back. Ocean plays then. Desert skies and něco. Ale chlape, ty to možná nevíš, ale ty jsi na té zastávce normálně nabral doslovnýho Houdiného. On normálně zmizel, kam se poděl. Vystoupil, jsi spala. Nenechal pro mě, co nenechal, jsme tak jeden. Taky skrblík. Já se ještě chvilku svezu, okej? Okay? Jo, stále v sajku. Krátí se to. No jo. Jenže. Až se tam dostaneme. Tak jak se dostaneme přes ty hranice? Protože tunel, hádám, že budou mít přímo napakovaný strážnýma. Po tom, co minulý chlapík tam tudy, víte co, jako vzal Kremla. Poprvé jsme chtěli jít přes tu zeď, kde jsme podplatili tu tetku a ona potom chtěla zaplatit třikrát, to bylo výborný. Takže vzhledem k tomu, kolik si účtovala, tak tolik peněz nemám ani náhodou, takže tahle možnost úplně nepřipadá v úvahu. Jak nám říkal John, tak do toho kamionu se taky nemůžu nějak násilně dostat, protože nemám paklíčování. Bylo tam to policejní auto už vždycky? Já si teďka nejsem úplně jistý. Nejsem si tak úplně jistý, čověče. Takže tohle bude zajímavý, no. Jako ten tunel by možná šlo risknout znova, jo, ale... Nejsem si tak... No jako víte co, já jsem na to tak úplně nemyslel. Na to, jak se dostaneme přímo přes ty hranice jako takový. A teďka, když jsem tady, tak si uvědomuji, že to je něco, na co jsem možná myslet měl, jo. Že to je docela důležitá část týhle naší cesty. Tohle našeho dobrodružství, jako jo. To je nejlepší, jo, když vaše logo nasprejujete za strom, kde není z poloviny vidět, no, to je potom skvělý. Koukám, brigádníci taky mají mezi sebou jenom ty nejlepší myslitele naší generace, co? Feel so good out on the road and on my own. On the road again. Jsem zas na cestě, čiju si do gatí na cestě. Celý svět je mým věčným záchodem, i tak si chčiju do kalhot na cestě. Počkej, to se chceš jako slanit, o čem to mluvíš? Tak jsi normální. Ženská, ty si zlomíš vás ještě, než se dostaneš přes ty hranice. No to je skutečně výborný tohle. To je skutečně výborný. To vůbec nebylo extrémně nebezpečný. A co víc, ono to navíc nebylo absolutně v žádném případě ani nutný, jo. Bordel.
znečištění. Počkám na první drop a pak se vydáme na cestu, okej? Okay? No, pod tím šutrem budou nějaký peníze z minula, možná, ta dvacka tam možná bude. Ale nejsem si tak úplně jistý, že 20 tady US doláčů bude stačit na to, aby jsme podplatili tetu. Kolik stála ta karta? 50? Jako můžem to risknout znova, jo, ale čeče, nevím. Nejsem jistý, jak moc ta hra bude respektovat, když tu stejnou metodu útěku zkusím dokrát po sobě. Pro tohle já žiju. To je ono. Jo, úplně špatný to na té cestě není. Má to svoje pro a proti, ne že ne. Úplně k zahození to není. Víte, co by byl nejlepší odemykatelný perk? Kdyby vám nějaká postava dala prostě Walkmana a vy byste ty pásky mohli poslouchat kdekoliv, to by se mně líbilo jako hodně. Víte, co by byl dobrý odemykatelný perk? Třeba 110 FOV, aby se mě z hraní téhle hry nedělalo špatně, jo, ale tak víte co, to je jenom takový vedlejší. Koho zajímá, jestli auto zvracím, že ne, že jo, hlavně když se bavíme všichni, jo, ne? Čas přidat další grafity do sbírky. Běžte volit, OK. Běžte volit, OK. To tady minule... To je minule nebylo, nebo jo? Tyhle brigáďácký grafitáže. Sakra, vy šmejdi. Já nemůžu věřit, že někdo čhornul tu dvacku. Protože pokud ta magnetická karta bude stát, jo? Pokud ta magnetická karta bude stát 50 a my máme 49, tak nejenom, že máme 49 doláčů, ale taky máme pořádný problém, jo? Takhle vám to povím. Takhle vám to na rovinu povím. Mohli bychom zkusit podplatit tetu, pak jí říct, že nemáme prachy a zase si to střihnout kolem toho strážního. To je varianta. Protože přece jenom ten incident s tím tunelem je nejnovější, tak hádám, že ten tunel budou mít taky nejvíc pokrytej, že jo? Šmejdi. Grázlové. Vandráci. Hňupové. Ničemové to jsou. No, definitivně vím, že nebudeme tentokrát přispívat do zlatého prasátka. To je jedna věc, kterou jsem si jistý prozatím. Jo no, bejt na té hranici je jedna věc, no, dostat se přes ní, to je věc potom trošku z jiného rázu, no, to je to. Začínám být mírně nervózní, jako ne, že ne, no. Jsem si užíval cestu a tak trošku jsem zapomněl na to, co je vlastně naším cílem. OK. Ale však ono to nějak dopadne, ne? No tak co? Při nejhorším skončíme v jamách, kde malí děcka rozsekávají na náhradní součástky. To přeci není tak hrozný, no ne? Že jo, že to není tak hrozný, že jo? Že jo, prosím, utěšte mě někdo. Prosím, potřebuju dolary, prosím. Zajíš takhle sám? Jen tak se rozlížím. Nebuď jen si děcek, co se chtějí přiblížit do nákladňáku, věř mě, nikdy to nezvládneš. Už jsem opotrná, dobře? Okej, okay, užij si burger. Udav se. Dobroty a drinky, můžu vám nějak pomoct? Gary, možná příště. Rád bych, finance to úplně neumožňujou. Na tohle je potřeba páčení, okej. Okay. Je možný dolů, ale myslím, že když půjdu dolů a tamhle panu četníkovi řeknu, aby mě prosím pěkně pustil přes ty hranice, takže to tak úplně nevíde, člověče, jo. Za 2 body energie se můžu dostat do toho nákladňáku, jo, povídáš. Mm.
Nabízejí se možnosti. A jako nejhorší na tom je, že ta kuplně se mě žádná z těch možností jako nelíbí, jo. To je to. Možnosti jsou, jo. O tom jako žádná. To jako ne, že ne. Ale kvalita těch možností je extrémně pochybná. Chci se dostat přes hranici. Sorry, nemůžu ti pomoct. Já tady jenom kempuju. Já miluju to tady venku. Jsi pašerák. Ne, jenom tady šťastně kempuju. Miluju tenhle čerstvý vzduch. Takže ono to ani nejde. A hádám, že tamhle chlapík měl jenom jednu tu kartu, že jo? Takže už je taky žádnou neprodá, no to bude výborný teda. Ty jsi se mnou jel tím busem. Chceš jít taky přes hranice? Jo, ale nemám dost peněz. Najít svoji svobodu, dokáže být drahý. Možná bych to měl prostě vzdát. To je úplně ten stejný dialog, co minule. A aspoň máš toaleťák. Nemůžeš se zastavit, ne teďka? Možná máš pravdu, jenom potřebuji někde splačit pár doláčů, díky. Tak to jsme na tom stejně, kamaráde. To jsme na tom úplně stejně. Hele, ty holomku, prodáváš kartu. Jo, pozor, holomek tady pro jistotu ani není. Oni to... To jsou parchanti, oni to úplně zabarikádovali. No, to je pěkný, no. Takže pokud každá ta možnost, každá ta metoda toho úniku jde použít jenom jednou, tak to je jako, pokud teďka nám vyjde ten nákladňák, tak to bude pěkný. Hej, ty jsi nějakou radu? Jasně, dej mě radu. Nesnaž se přejít přes tu horu. Proč ne? Viděl jsem chlapíka, jak jednou spadnul z toho vršku, křičel celou cestu dolů a je to dlouhá cesta dolů. Tak choď tam. Ale právě myslím, že jako pokud celá každá ta cesta nepoužít jenom jednou. Tak chlape, tvoje rada zní sice extrémně dobře, ale nejsem si tak úplně jistý, že budu mít tak úplně na výběr. Kdyby nám John, nebo kdo to byl, jste na Mitch? Kdo to byl? Pokud nám Stena Mitch v příštím pokusu dají to paklíčování, tak nákladák bude jistý. Kamion bude jistý, OK? Co jsou tyhle ty cesty, ono jde jít skutečně přes tu horu? Protože... jako, ne, to je někdo těch kamionů, OK? Protože jo, já rozhodně souhlasím tamhle s kolegou v tom pašeráckém táboře, jo, že to možná není úplně ten nejlepší nápad, jo? Ale ona možná zoufalost jinak nedovolí, čověče. OK. Co je tohle z toho? To je zašitý někde tady? Protože to není ta cesta zpátky, že ne? Tože my jsme přišli odsaď. No, a ono to je někde tam. No, čeče, hele, já vůbec nemám nejmenší šajnu, jak se k tomu vůbec... To musí být ta hora. Protože, kdyby to nebyla ta hora, tak proč tamhle v pašeráckém táboře je chlápík, co mě vypráví o tom, jak chodit přes tu horu je blbý nápad? Mě jako neříkejte, OK? Ono je teda možný sejít až dolů k tomu? Jo, vypadá to tak, že jo? Čili můžu projít tady kolem toho, nebo mě to vynutí do toho nákladňáku? Můžu projít kolem, okej. Okej. No vidíte to, o tomhle jsem vůbec neviděl, čeče. Takže nějaký varianty se jako naskytujou, jo? Nejsou to teda moc dobrý varianty, dalo by se říct, že to jsou extrémně pochybný varianty. Ho, 4 energie. Okej. 4 body energie. A nebo kdybych měl skill od Johna, tak se naskytne tady další varianta, okej. Jako takhle. Otázka je, jak dobře se půjde schovat v tom nákladňáku, jo? To je docela důležitá otázka, podle mě. Okej.
Jako zase, tohle je jediná možnost, která nevyžaduje skill. Takže teďka používat možnost, jako je to lezení tam, mně přijde docela blbý, protože to je možnost, která, až budeme mít ten skill od Johna, se stane značně jednodušší. Tady je další napáčení. Já nechci teda chodit moc blízko k těm hranicím, ale jenom bych rád viděl, co je tahle možnost. Jenom bych rád aspoň nahlídnul. Léváš nákladák? Jo, proč? Jen tak se ptám. Když to říkáš? Co je tahle možnost? Jenom mě ukažte tu možnost, prosím. Tohle je extrémně ošemetný. OK, já nejdu blíž. Absolutně v žádném případě. Nemůžete mě donutit udělat ten krok navíc. Normálně, jak jsem měl tu ruku na tý páčce od toho ovladače, tak se mi ten prst začal chvět, OK? Absolutně v žádném případě. To působilo jako, že mě to vrhne do něčeho, z čeho není ta cesta zpátky. OK. OK. Jsou tam aspoň krabice, jo? Aspoň to není prázdný nákladák. Jestli to bude úplně bezproblémový, tak toho tím si teda jistý nejsem ani trochu, jo? Tohle je extrémně pochybný! Schovej se, dělej. No, aspoň se můžeme podpálit, no. Aspoň neskončíme v jamách. Skončíme sežehnutý na ouharek. Výborný. Bezpečnostní stanoviště. Ještě o něco dál? Zastavte. Rozbily se nákladní dveře. Co to tam máte? Je to detektor pohybu. O, to nepotřebujete, já nikoho neukrývám ve svém nákladňáku. Nemáte si o čem dělat starosti. OK. Pokud je detektor pohybu, tak já nebudu ani hýbat s tou kamerou, OK? Já mám ruce z ovladače, OK? Já nevím proč, ale tohle je zatím nejstresuplnější přechod přes ty hranice. Zajďte k dalšímu stanovišti. Jo, dobrý den i vám. Protože v těch předchozích dvou pokusech se to semlelo tak rychle, že člověk ani neměl šanci s tou být vynervovaný, jo? Když to teďka to je to očekávání. No co je ten pes? A co si myslíte, že je? To je ten? Víte co? A kdo toho holka? Chodí dobrotu psovi, o čem to mluvíš? O čem to mluvíš? Že já debil jsem si nekoupil tu tyčinku od Garyho. Co tam cítíš, holka? Všechno v pohodě, jsou tam jenom krabice. Možná jedna z mých krabic vyděsila toho psa? Jo, možná. K poslednímu stanovišti. V pohodě, okej. Čeče, já jsem viděl šílený rusáky na YouTube, co tohle dělají. Že si vlezou takhle pod nápravu vlaku a cestujou. Skener dýchování, dýchání, ten se nedá porazit. To je trošku přehnaný, nemyslíte? No je to systém druhý kontroly, je to nové nadřízení. Okej, nedejchej, kdo potřebuje dejchat? Kyslík je pro pitomce, no nemám... Kyslík je pro pitomce, no nemám pravdu? Dokážeš zadržet dech na 13 vteřin, že jo? Že jo, ty jsi šikovná holka, no nemám pravdu? Podívej, máš kšiltovku, kdo má kšiltovku, ten je určitě šikovnej, okej? Okej. Dobrý, nikdo tam není! Můžete přes hranici, ale hnedka pak se vraťte, hned jak dokončíte svoji dodávku, je to jasný? Do naší přivítavý a hřejivý země, nebyl bych byl jinak magor. Okej. Už začínám chápat, proč chlapík říkal, že líst do těch nákladňáků je sebevražda. A teď si vemte. Nice, 69, to je to sex číslo. Huh.
Teď si vemte, kdyby jsme na to zadržení dechu neměli dost energie. Teď si... Protože ona to je sviňárna, jo. Protože jenom, abyste se do toho nákladňáku dostali, tak to stojí 2 čárky energie. Co to znamená, kdybychom neměli úplně plno, tak jsme ten... No, jako to je videohra tohle. OK. Jo no, vypadá to, že všechny 3 jsou skoro stejně dlouhý, takže bych to viděl ještě na 3 postavy, no. OK. Čeče. Jako doufám, že nikdy nebude potřeba použít tu cestu tam dole u toho stanoviště, protože tam myslím, že bude mít nejmenší šanci na to, že projde. Ideálně do příště dostaneme buď to paklíčování, a nebo tu Johnovu energii, ať máme nějakou cestu s tou výhodou, ale možná jsem měl pravdu v tom, no, že to začíná být těžší a těžší. Krucinál. No.